A teď to důležitý. Scary Movie vyskočí z rohu. Julia. Tohle je blízká budoucnost. Прости, что вам пришлось пройти через все это без меня. Землетрясение. Буря. Прахové bouře, zemětřesení, co bude dalšího, nedostatek potravin, hlad, žízeň. Žážda. Kde že vy? Этот год был таким долгим. Пока я был в дороге, я все время думал, я надеялся, что найду вас здесь. Как я мог? О, черт! Ale teď je otázkou, jestli zdali tam byl, jo, anebo tam nebyl. Když vezmete nějaký sci-fi nebo budoucnost, blízká budoucnost, tohle vlastně v podstatě je. A on hledá vlastně svoji rodinu, svoji ženu a svoji dceru a zanechává tam vlastně záznam, seznam nákupních surovin, tak abych se k tomu vrátil, a jeho žena. Místo, aby tam byl jeho dům, byt nebo co, tak mu tady nechá nad krbem vlastně dopis, jo. Mami, mami. Co? Bude blízko, to bude tamhle, že jo. Neboj! Já už nevím, jak se řekne rusky táta. A jedu ti naproti. Ježiš, já tam musím celý obejít a vyhnout se si děvečce. Nepak se, žolčičko. Čiči. Mám tady pro tebe koťátko. Jo, mazlíka. Neboj se. Ona ode mě utekla, ta osoba. Ježiš, a mám blinkry? Ale ne. Myslím tě, masere, a ty blinkry, no jasně, když mi jedno ucho zčervená. Mami. Tady je tvoje máma, máma tata. Tak teďka mám takový pocit, že jdu asi dobře. Ne, nejdu. Do prčic, já tu osobku, tu holčičku nezachráním, nebo co? Potřebuje vodu, potřebuje... granule. Třeba trošku cukru, aby byla více aktivní. Však se blbě hledáš. To není možný! Jsem dobře. No. To je v tom ruském parku. Neboj se, tady máš kde seš? Košík pláče. No neboj, já tě pohoupu. No. A teď na mě vyskočí... Pojď sem. Já to radši udělám potichu. Mary. Ne, ne, ne! Pomoc! Následuj Marie. Marie byla moje babička, tak babi, neutíkej. Tudy. To je jak takhle malá holčička, který je asi tak, já nevím. Pět necelých, víc jí nebude. No tak ty vole, tady děláme hrazdy. Jo, bude olympiáda, kdybyste náhodou nevěděli. Počkej na mě. Že to bude asi přes tu ampu, že jo. Marie, to já. Marie, to jsem já. Dělej! U nám uteče s tím cukrovým, co jsem neměl tento rok. Do díry se ne...
Jak tam mohla prolíst, když tam nic není? Fuck jo! A proto říkám, když hrajete několikrát hry, nikdy je nezahrajete stejně. Opa! Tak vylez, dělej. Já už jsem starý na to lezení a já to chápu, jako plně. To je Earl pláč, kdybyste náhodou nevěděli. Udělá někdo na to smajlíka? Ne. Suka, no i jak být? Rybionek poumněje těbě. Ha, chytřejší než ty. OK. Zastavte rybionka v pokoje. Už šumaria. Pokud čeliš několika nepřátelům, nevytahuj zbraň. Nech je přijít k blíži. My tu zaletných nečestujeme. Глубоко вздохни и успокойся. Йо, вздохни, вола. Так, икона зобразує ціль, на який си зацілен. Ага. Приблизь се, витягни зброю, ну. Пач, делай! Ти, вола, то не дам. Йдеме від паушалу. А то си діляш факт прдел. Tak teďka aspoň můžete vidět, jak se chovají lidi v dnešní době a v budoucnu. To je svinstvo. Jeeej, já mám tři opakování, ne. Nehrál jsem to náhodou už. Tak, táhni smrade, vole. Jak skážeš? Suka, já zastřel. Не стреляй, я сделаю все, что... Ты вла, ты цем дала, давам эчко, оно то зас не функуя, уж спадни до ты пропасть, я потребую Марии, свою бабечку в той хорже, захранить. Приятель, жися, я и будет стоять. Жук там стои, не? Не стреляй, я сделаю все, что... Оно не функуя, Я понял тебя, приятель, пожалуйста, не надо. Co si děláš, prdel? Suka! Jak ho mám schodit? Tohle klipněte, prosím vás, udělejte klip. On je ještě níž. Věž dolů, dej mi tu mačetu. Já musím mít vždycky něco extra. No konečně. Máme tady replay. Nevytahuj zbraň, to jsem předtím udělal. Nech je přiblížit a poté nečekaně zaútočí, jasně. Smatrite, jak to k nám v berlogu sunul se. Jaký vy vše gostipný. Ej, nezabiju! Ikona zobrazuje cíl, který po mně střílí. Dámhle toho frajera sundám, že jo? Agren? To nevyhledáš přes mácu, hele. Já tě netronu. Pojď, babi, já ti neublížím, koukej. Vidíš, co to je? Kamera. Jak tě zavut, Sansa? Můj. U mě doč tvojho že vozrsta. Vot, vezmi. Vezmi si to, no. Není nic, co jsi to upustila, VR. Ty v bezpečnosti. Вот, смотри. Все хорошо. Возьми. Видишь? Это я. Что ты с ними сделал? С ними? Сделал так, чтобы они... Ты так луксусный игра. Линда, ты здесь? Почему не отвечаешь? Генри? Мэй, слава богу. Где мама? Мама не пришла. Где ты? Все хорошо? Да, все хорошо. Я с хорошим дядей. Дядей? Каким дядей? Дай мне поговорить с ним. Слушай, что тебе нужно? Что нужно? Да ничего. Слушай, я понимаю расклад.
У меня есть еда, вода, батарейки. Доставишь ее ко мне, и я отплачу тебе, понял? А, да, конечно, я понял. Слушай, девочке кажется плохо, вдобавок надвигается буря, так что мы уйдем с улицы. Где вы? А рядом с улицей стоит, у ботанического сада. Вам надо в ТЦ. Сейчас это самое безопасное место. Давай, солнце, нам надо идти. Торговый центр не так сильно пострадал, как другие здания в городе, так что в нем еще можно укрыться. Когda zemětřesení немного стихло. Ну когда видишь украинца, такой нормальный, говорит, может быть твой přítel. Ale dneska už nevíš, jestli se máš chránit nebo ne. Tak jo, teďka mám zachránit a odníst do bezpečí Marii, jo? Abyste věděli. A já jsem zapomněl kudy. Jo, takže teďka kudy to nepůjde. Aha, jo, tudy. OK, mám nábojnici. Tata. Teďka myslím, musím přeskákat, ale nejsem si jistý. A co to bylo? Jo, otevřít, jo. Že to neotevřeli na poprvé. Zklamání. Kudy to nebude? Nepomníš, jak zde bylo раньше? Не очень. Я тогда была совсем маленькой, не такой взрослой, маленькая как сейчас. Маленькая голка. Ну, да, путать. Понимаю. Взрослеть это тяжело. Запомнили на веце. Худенька, потребуя асе аспирин. Здесь турита зас не будет. Tak tu dmo? Nět. A jaký rok to byl? No, musíš jít na můj kanál. Myšoune. A musíš tam najít nejstarší video. A 112 odběratelů jsem měl v roce zhruba, než byl rok 2013. A byla to skladba, kterou jsem sám osobně kreslil v malování. A dělal jsem ještě ve Vegasu věci. Takže to je trošku složitý, no. A i přes bednu určitě. Jak s ní úplně leze. A nevím, nejsem si jistý, jestli to by bylo k Vánocům. A kde tvoje mama? Já neznám. Ona řekla, že skoro vrátí, ale já čekala velmi dlouho. Ježíš, chudinka holka neví, kde má svoji mámu. My najdeme ji. Vlivá bouře není k dobru. Nádo spřátat se, aby se nezalilo. A že se jí ztratila v mlze, no to je taky pecka. Udma? To nějak se setmělo. Jo. Taxi! Teďka si přesně fakt nevybavím. A jít do toho obchoďáku. Už jsme skoro v bezpečí, pojď dovnitř, jdeme.